Dalibor Svrčina v osmi finále jablonického turnaje nestačil na Argentince Baeze. Dalibore, jak byste zhodnotil zápas? Zápas těžký, kvalitní soupeř dneska, byl ve finále minulý týden a šel jsem do zápasu, že nemám co ztratit. Myslím, že jsem začal výborně. První tři gamy na servisu jsem si uhrál lehce, vlastně neměl žádnou šanci. Na returnu jsem měl ve dvou gamech hned na začátku breakbally, jednou 40-15, jednou 40-30. Nevyužil jsem to, což byla velká škoda, velká chyba, protože jsem mohl mít náskok třeba 4-1 a bylo to vlastně furt vyrovnané. Pak jsem zahrál za 3-3 špatný game na servisu a tam se soupeř rozehrál a já jsem trošku začal hrát hůř, ale soupeř pak fakt nedělal skoro vůbec žádné chyby a druhý set jsem začal hned 0-2, pak jsem to vzal zpátky na 2-2 a soupeř pak hrál, ale pak, já jako nemůžu říct, že jsem dneska hrál v obě. Soupeř hrál velice solidně, nedělal chyby, dobře se pohyboval. Já taky nemůžu říct, že jsem hrál špatně, takže jako škoda, no. Jsou ty promarněné šance v tom prvním setu to, co si třeba po zápase nejvíce vyčítáte? Určitě, určitě. Tam vlastně mohlo být velký náskok, kdybych mohl dohrát i ten první set a bylo by to úplně jiné. Hodně jste se zlobil na svůj backhand, co bylo za problém? No, tak vlastně taktika hodně byla backy z doliny, protože soupeř si to hodně obíhal. Takže s trenérama jsme i to říkali, že bude dneska důležitý úder backhand po lajně. A bohužel backhand dneska do lajny jsem nezahrál snad žádný, nebo jenom pár mi tam vyšlo, ale furt mi to ulítával do autu, protože jsem to nedohřel, nebo do sítě jsem to hrál, což byla taky velká chyba a celkově ten backhand dneska jsem moc necítil. Všiml jsem si té ortézy na kotníku, je to něco, co vás neustále limituje? Tak s kotníkem mám problémy, už jsem ho měl několikrát zvrtnutý a teď musím zaklepat, že po pardubické roce, kde se mi to stalo, tak to drží docela, takže dobrý. Na výbor, díky.